Vážení přátelé, ještě pořád a stále vás vítám u Shoguna 2 Total War. Proč říkám pořád a stále? Protože jsem si tak nějak uvědomil, že Shogun 2 je jedna z těch her, které jsem natáčel kdysi dávno na začátku a kde také vznikla ta slavná hláška, nakonec to moc nevyšlo. Byť je pravda, že tenkrát to byl Fall of the Samurai. Zatímco tohle je základní Shogun 2, ale Pepa s Derenem se rozhodli, že budou hrát proti sobě. A Pepa mi poslal několik záznamů, přičemž vybral ty čtyři nejzajímavější, které postupně v následujících, já bych nechtěl říct měsících, ale v následující době, tak rozhodně v tomhle roce, je uvidíte. Tohle je první z nich, je tu Takeda frakce, za kterou jde Pepa, protože tady máte ty informace, kam rozmístit své jednotky. Zatímco Deren šel za Shimatsu a je zajímavý vzhledem k tomu, že to má Pepa v češtině. Tak tam má skutečně Shimatsu se š, jo. To je zajímavé, že i v tom replay prostě ten název té frakce v češtině zůstane, zatímco ten zbytek je v angličtině. Takže to očividně už se bere jakoby z mé hry, ale ten název frakce se bere. Možná pravděpodobně, kdyby hráli kluci Ranked, tak tam máte ty generály, tak tam možná by se to, proto se to ukládá. To je celkem asi jedno. Jsou na takovéhle krásné rovné plání. Nevím, jestli úplně má cenu rozebírat jednotlivé jednotky, ale zkusme to. Matchlock samurajové, za nimi Jari a Shigaru, Nodachi samurajové až ve třetí linii. Tady potom další lučišníci, ale tentokrát mnichové, Jari a Shigaru, Nodachové, Jari a Shigaru, Matchlock samurajové, tady generál. A přičemž tady dál na pravém křídle zase Nodachové, Jari a Matchlocky. Great Guard, což je, mám pocit, snad jediná kavalerie, kterou Pepa má, a ta velká garda je tady celkově, pokud dobře počítám, dvakrát, zatímco tady vpravo jsou vedle nich Takeda Jari Cavalry a potom se Nodachové, Jari a Shigaru a Matchlock samurajové. Derenu proti tomu jde za klan, se kterým jsem absolvoval vůbec první kampaň v Total Waru, kterou jsem kdy hrál. Myšleno v Total War Shogun 2 samozřejmě, jo, tak to jsem neřekl úplně přesně. A má tady Swordmastery, kterých je pouze 40. A popravdě řečeno, ono to působí celkem komicky, ale skutečně tomu tak je, že oni mají na zádech, já bych tomu řekl zvon, ono to vypadá, jak kdyby to levitovalo nad nima medvědice, jo, ale není tomu tak. Potom koukám, že tady zabírá tohle dojo, které zvyšuje morálku všech jednotek, má tady Jari Cavalry, potom Jari a Shigaru, před nimi koukám, že jsou Bow Warrior Monks, to znamená lučišničtí mnichové, fuj, můj češtin velmi špatný, Shimatsu Katana Samurai dvakrát, dokonce třikrát, za nimi potom další Jari a Shigaru ve třech vydáních, za nimi generál, potom se pokám zase lučišničtí mnichové, Jari samurai, Jari a Shigaru a potom nějaká i kavalerie, ale pouze Jari kavalerie, respektive lehká kavalerie. Byť samozřejmě nelze vyloučit, že nějaká kavalerie se skrývá i někde jinde, přece jenom nevidíme celou Derenovu armádu, neboť je Pepovým soupeřem. A tak tady mám ještě. Ale to jsou odloučené Takedové jednotky, to znamená Pepovi. Generál je momentálně v tomhle prostoru. Ty dostřely jsou poměrně zajímavé, stejně jako tenhle, tahle palba ohněm. Ale rozhodně teďka Deren byť je pod palbou a koukám, že třetina jednotky už je prakticky pryč, tak Shimatsu mě trochu zaráží, že nezabírá tohle dojo. Zvýšení rychlosti palby všech jednotek. Možná kluci ty dojo vypnuli, protože jinak nerozumím, proč se to archery dojo nezabírá. A tak nezabírá, to je damage, ty procenta. Já jsem byl zase zmatený, typicky fajrovský. Je vidět, že se vůbec nic nezměnilo, protože Jiřa mluví nějaké sračky. Mluví úplně špatně a zároveň s tím minul důležitý kavalérní útok. Takže je vidět, že za těch pitomých 12 let
nebo dejme tomu 13, se vůbec nic nezměnilo. Jediné, co se změnilo, je, že mám jiný mikrofon, jiný počítač a jsem o 13 let starší, ale pořád jsem ten úplně stejný pitomec. Takže pojďme se podívat, jak tady dostali pěkný charge Matchlock samurajové. Bohužel hned za nimi jsou Jari a Shigeru, tím pádem ta kavalerie nemá úplně velkou šanci, ale minimálně, když už nic jiného, tak aspoň ty Matchlocky tak připravili o 24 mužů, byť koukám, že ta salva, mám pocit, že zaznamenala naprosto stejné killy jako v případě ztrát potom. A pochopitelně tady tahle Jari Cavalry nemá sebe menší šanci proti těm Jari a Shigeru. Tady opět docela zuřivý charge, ale tentokrát nebyla tak velká ta ztráta, jenom 14 mužů, přece jenom ta kavalerie byla problematičtější, tím pádem Deren tady útočí. Na druhou stranu, tady má docela zajímavě umístěnou lehkou kavalerii, kterou by mohl využít na útok, ale trošku mě zaráží, že útočí jenom takovým malým počtem jednotek. V podstatě jenom dvěma jednotkama zaútočil, zatímco ten zbytek stojí. Na rozdíl od Pepy, který tady se posunul už trochu blíže zbytku své armády, dokonce to tady i rozmístil tyhle další jednotky. Jari Cavalry je momentálně mrtvá. Tady byl očividně další, to byl asi pozůstatek lučišnických soubojů. Tady je to teda spíš palba do vlastních řad. Byť koukám, že se ti samurajové snaží střílet sem, ale vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby dostávali jako, jo, vidíte, že jsou otřesení ti Jari a Shigeru, což je zajímavý, protože to naopak jako jediná jednotka, která bliká, je tady ta Shimatsu jednotka, jo, ale ta Takedova je taky, už jsou zase steady, no, ale ono možná, jakmile jim začnou pálit dozad zase ti kluci spojenečtí, tak se to zase promění. Jak to vypadá tady? Jo, tady třeba Jari a Shigeru taky wavering, protože po nich jenom střílí ta lučišnická jednotka. Tady se však Pepovi daří krásným způsobem prolomit. Nejenom, že prolomil už tady tohle křídlo, ale dokonce už i dvě jednotky morálně upadají zde. A myslím si, že tahle bitva už je poměrně rozhodnutá. Generál přijíždí možná až příliš pozdě. Shimatsu Katana Samurai je tady jedna z posledních čerstvých jednotek. No, tady Deren nereaguje, bohužel. Přesto k podivu je to pořád, co se týče jakoby ukazatele, relativně vyrovnané, byť už je to malinko ve prospěch Pepy. To je samozřejmě ta žlutá barva, tak přece jenom je tady taktický, i tady ještě nebyl taktický pohled. Bože můj. Teď to je přece ta nejlepší feature v Total Waru. Tady teda si o tom Deren vyloženě říká. Čímž si říct, že tenhle generál může být krásným způsobem postřílen. Tady jako on má tuhle formaci jenom z toho důvodu, aby zvyšoval morálku všech svých jednotek, což je umístění velice dobré. Problém je, že tady jsou ti střelci, tady je případně kavalerie, takže by to Pepa mohl bez problému snipnout. To vypadá kde jinde tady. Pepa v podstatě pronásleduje velkou částí své armády už nepotřebné zbytky. Koukám, že jediné, co tady zbývá momentálně Derenovi, už jenom tady tahle část, tady tohle levé křídlo. Great Guard, možná zapomenutá, i když... Ne, jsou na koních, jestli nejsou zase se hrdlí. Tady tenhle hezký útok generálem, který, koukám, se vrátil do sedla. Tím pádem by samurajové se s matchlockama měli být vyřešení. Tady doufám. Možná je malinko škoda, že si je Pepa nehlídá. Tady teda má ještě generála, který je takřka mrtev. Pravděpodobně možná také přišel nějaký útok na nějaký Jari a Shigeru, nebo případně i tady Shimatsu Katana Samurai by mohli celkem to dobře řešit. Tady se konečně snad Derenovi podaří vyřešit Nodače. Tenhle Nodač už je vyřešen. Že vypadal ten Shogun dobře, ty brďo. No nic, já bych se měl přestat rozplývat nad Shogunem a začít řešit spíš to, že Derenův generál pronásleduje Pepova generála. Tady je vyřešeno. Tahle jednotka je také poměrně ještě na tom dobře. A co zbylo Pepovi ve své podstatě?
tady zlikvidování Jary Ashigaru. Velká většina, protože tři čtvrtě ukazatele momentálně ve prospěch právě Pepi, a koukám, tady nečerstvý Jary Ashigaru, Nodačové ve 140 mužích, tady ještě předpokládám další Nodačové, přesně tak, opět 140 mužů, tím pádem to, co tady Deren má, může tak maximálně schovat do lesa, kdyby tady byl nějaký kopeček, tak bych mu doporučil kopec. Největší kopec asi v nahratelné ploše je toto, což úplně asi mě nepomohlo, to, ten les bude bezesporu lepší. Jo, protože vidíte sami. O, jak jsem to sakra udělal? Jo, ječkem. Jsou ale škaredý hory, že? No, furt to vypadá líp než Total War Pharao. Proč já ryju do toho faraona? Za to nemůže. A nezapomeňme samozřejmě také, že tady ještě má Pepa schovanou jednotku. Ne, to jsou Derenovy jednotky, ale trošku mi překvapuje, že tady tohle dojo je červené. Jo, protože teďka ho neovládá nikdo, jasně, my to v tom replay nevidíme. No vidíte, to jsem zapomněl, že ono se neúplně dobře ukazuje, kdo to ovládá a kdo ne. Jo, protože tady tohle dojo je Takedy, je modrý, ale přitom Takeda je červený, to mě na tom mate. Hledám toho Pepova generála. Takeda, Great Guard. To nebůže být on, Great Guard, a kde máš Jary Ashigaru? Kde je ten Pepův generál? Ten je nakonec až tady, aha. Kdybych koukal lépe na minimapu, tak bych ho našel. Na druhou stranu. Zde Pepa pořád... On má brýle? Ne, to je, ono to tak jako vypadalo, ale to je maska a to je kůže tady toto. A něco říká, asi mluví o tom, jaký jsem totální lula. No a zatímco se nám Deren schoval do lesa, my si to malinko zrychlíme. Když koukám, že generál odjíždí pryč, úplně nerozumím tomu proč. Tady vidíte, kolik zbývá času. Možná malinko překvapivě Deren se rozhodl, že do toho půjde. Což mě překvapuje především z toho důvodu, že je přece jenom výrazně přečíslen. Jasně, nemusí se mu chtít úplně kempit. Generálem odjel a teďka v podstatě Pepa bude moct postřílet, protože jeho matchlock samurajové ještě mají nějakou munici. A tadyhle Shimatsu Katana samuraj sice jsou dobrou jednotkou, ale proti Jary Ashigaru, případně Nodačům, to dost pravděpodobně stačit nebude. I když Nodačové, koukám, zatím provádějí taktiku, ukažte jim zadky. Což je zajímavé, chlapci. Deren byl tady tímhle směrem předtím, teď už je za váma. Jo, vidíte sami, to je prostě ono, oni je rozstřílí a oni se k tomu ani nedostanou. To stejné, tady tíhle Shimatsu Katana samuraj. A koukám, že to bylo costly victory. Pojďme se podívat na závěrečnou statistiku a myslím si vzhledem k tomu, jak rychle to bylo, že si dáme ještě jeden záznam. Uvidíte aspoň, kolik jich mám. A mohu prozradit, že se nemusíte těšit jenom na souboje Pepa versus Deren, ale také se vrátí legenda tohoto Total Waru. Muž, který toho dokázal vždycky spoustu. A muž, který dokázal ten Total War hrát vždycky skvěle. Není to Bok, je to Ulda. Tak, Deren měl koukám o 300 mužů méně. Ztráty. Zase naopak o 300 ve prospěch Pepi. No, ne úplně, přesně, to jsou spíš 200. To stejné počet. Zbývajících jednotek. Také da Jary Cavalry, člověče 200 kg, takřka ti matchlockové v podstatě Derena postříleli, a když se pojáme na Derenovu armádu. Tak naopak zase, hele, Shimatsu Katana Samurai, taky 200 kg, i ti mnichové s Luki, myslím si, vedli si velice dobře. Bohužel však tady už potom to bylo slabší. Pojďme na ten další záznam. Tady vidíte, kolik jich mám. To byl Deren 7, teď si dáme Deren 9. Ty záznamy jenom tak pro zajímavost jsou někdy z října loňského roku. Takže mám relativně
mám to relativně dobrý, co se týče jakoby délky, než jsem to natočil. A vzhledem k tomu, že vy to vidíte v době tohle video, kdy já vůbec nejsem doma, tak je to ještě hustější, co? Tak, máme tu další bitu, tentokrát už tu budeme mít daleko členitější mapu. Opět předpokládám, že ano, přesně tak, jde Pepa za Takedu, zatímco Deren zahodil Shimatsu a přišel na Odu. Zajímalo by mě, jestli má Pepa úplně stejnou armádu, jakou měl předtím. Já to odpauzuju, kapánek, abychom se zbavili těch ukazatelů. Matchlock Samurajové, Raida Shigaru, Nodačové, generál, Bow Samurai, ti tady myslím předtím nebyli, ale můžu se mylit, dvakrát Jari Ashigaru a zase Matchlockové, Jari Ashigaru, Nodačové a to je ku podivu všechno. Žádná kavalerie tentokrát. A ne, je tady Great Guard, co jsem přehlédl. Takže v podstatě je to úplně ten stejný build, jako měl v předchozí bitvě. Zatímco Deren, ten tady bude pravděpodobně asi sprintovat tady na tenhle kopeček a vlastně by bylo vůbec nejlepší, kdyby na tomhle kopečku měl právě ty Matchlock Samuraje, i když nepředpokládám, že by... Jo, protože tady přes ten... Tady mase nedostane Pepa, tím pádem by to mohl Deren krásně krosit, ale možná to dobře půjde i těma lučišníkama, pojďme si teda představit tu armádu. Mnichové zase sluky ve dvou kusech, za nimi jsou Oda Jari Ashigaru, Oda Long Jari Ashigaru, potom Jari Ashigaru, Oda Long Jari Ashigaru a to stejné ještě jednou a nevidíme dost pravděpodobně všechno, Jari Cavalry generál a předpokládám, že tady se zase budou schovávat někde i lučišníci a tak dál. Máme tu zase samozřejmě i tři doja, jedno je Sword Dojo, melee útok zvyšuje, uprostřed je workshop, zvyšuje armor a melee defense a úplně tady z našeho pohledu vlevo je teďka farma, to znamená zvyšuje staminu a rychlost pohybu všem jednotkám. To byla taky zajímavá věc, teda mám pocit, že už se snad nikdy nevrátila do toho Total War, pokud nepočítám Fall of the Samurai. Mám pocit, že už potom, to snad bylo jeden jedinkrát, co něco takového udělali a pak to zase zahodili ten plán. Nevím, jak je to třeba ve Warhammeru, to je pravda, ale co si tak vybavuju, tak mám pocit, že v těch dalších Total Warech už to zase nebylo. Takže to byl takový jeden výjimečný případ, kdy to do toho hry přidali. A tak tady přece no, máme nějaké jednotky a to je Oda Jari Ashigaru a Long Jari Ashigaru, které tady Deren schoval v lesíku. Ale teďka bohužel pro něj jsou ty jednotky dost odříznuté a kdyby měl Pepa nějakou kavalerii a rychlejší jednotky, tak by bez problémů mohl tyhle jednotky udržet od armády a krásně je zlikvidovat. Koukám, že tady nám vzniká takový polo noob square. Tak nakonec vypadá to, že tady v tomhle lese se snad asi nic dalšího schovat nebude. A že to je skutečně všechno, co Deren má k dispozici. Tak aspoň uvidíme, jak se s tím Pepa vypořádá. No, tady tenhle kopec je obsazen pochopitelně těmi lučišníky, jak už jsem říkal. Možná daleko hezčí by to ještě bylo střeleckými jednotkami, nebo třeba dělostřelectvem. Představte si tady dělo, jak proti němu Pepa běží. A nebo když už jsme ve Fall of the Samurai, v fúzovkách, kdybychom byli ve Fall of Samurai, Gatling Gun. Ano, game over. Tak nakonec to kluci zvládli a doběhli. Myslím si, že Pepa udělá tu věc, že to obejde a půjde do toho kopečka tady takhle zezadu, do toho čtverce, nebo poločtverce. Uvidíme sami, já to samozřejmě nechám zrychlené, protože tenhle taktický manévr nemá cenu úplně nějak dopodrobna vysvětlovat, nebo ti je úplně jasné, co se pravděpodobně bude dít. Pochopitelně teďka by Deren teoreticky mohl využít toho, že má Pepa rozpůlenou armádu. Tady hezky ti mačlokové jsou teďka pod palbou těch lučišníků. Bohužel ne na dlouho, ale aspoň čtyři muži padli. Ale chtěl jsem říct, že když má takhle Pepa rozdělenou armádu, tak by klidně Deren mohl využít toho, že tomu tak je a třeba vyletět sem, byť tohle je kavalerie, tak ta by se chytala velice blbě, ale třeba tady tohle zlikvidovat a než by všechny tyhle Pepovy jednotky sem přiběhly, jakoby na místo bojiště, nebo na místo boju, tak si myslím, že by měl Deren docela výhodu. Bezesporu by měl šanci srovnat skóre, protože vidíte sami, že zase poměr na začátku, než bychom se dočkali nějakých bojů, tak je zase výrazně ve prospěch Pepy, nehledě na to, že Deren nezískal, ani se nepokusil o to získat jakékoliv jedno dojo, takže všechny tři jsou zase v rukách Pepy. Tady máme nějakou kavalerii, která útočí na ty samuraje.
Sice se je snaží Pepa stáhnout, nakonec to teda vzdává, protože Jari a Shigeru by to stihli, i když nevzdává všechno. Tohle je možná trošku zahození jednotky, bohužel. General is in grave danger, my lord. To je sice pravda, drahý hlasateli, na druhou stranu tihle Jari a Shigeru to celku bez problému zvládli. Tady tihle Jari a Shigeru. Tímco Derenova kavalerie je pryč. Naopak se rozhoduje, že zaútočí zde. Tady je připravená formace. Říkám, že to Deren objede tou kavalerii a vletí na ty matchlock samuraje. To by měl udělat bez zesporu. Tady teda Long Yari a Shigeru zapomenutí, zatímco Oda Yari a Shigeru, ti normální Yari a Shigeru, už morálně upadají. Taky přišli už o polovinu mužů. A tenhle útok bohužel přichází pozdě. Naopak si myslím, že měl jít sem. Co jde na bojišti? Nakonec to vypadá, že to bude Deren, který bude bojovat odděleně se svou armádou, zatímco Pepa bude mít většinu svých jednotek tak nějak na místě. To je možná malinko škoda. Jo, vemte si i ti Long Yari a Shigeru. Už jsou broken. Ono, svým způsobem, když se na bojišti objevila tato věc, vůbec se nedivím, že morálka upadala. Mě si nevšimejte, já tady dělám takhle screenshot. A dokonce jsem i trefil moment, kdy on vystřelil, to je zajímavé. My se vrátí zpět. Tak nakonec přece jenom Deren dělá to, co jsem tak nějak říkal, že by měl udělat. A myslím si, že tohle je 100% dobrý tah, protože vzal v podstatě celou svou armádu, aspoň ta, která mu zbývá, a vletěl na ten oddělený kousek, který tady Pepa má. Samozřejmě měl tady schovaný ještě ty kavaleristy, ale ti se do boje nezapojují. A poprvé, že nemám se menší tušení, kde jsou. A tady jsou, tak oni to objeli celý a nakonec tady šli na tu vyřešenou jednotku, která tady někde neutíká. To je teďka nedůležité, důležité je, aby tohle Deren dokázal rychle vyřešit. Samozřejmě svými lučišníky správně střílí do těch matchlock samurajů. Ideální by bylo, kdyby teďka měl někde nějakou právě tu kavalerii, kterou tady zahodil, ať už tam nebo tady. Yari a Shigeru jsou pryč, rychle vletě do těch matchlocků, jde do toho generál, naopak z kopce na ně běží nodačové. Banzai dokonce. A je to banzai od nodačů. Konec už se bojuje i tady z druhé strany, kde právě ta Great Guard se snažila zachránit část své armády. Ale Deren krásně tady měl připravené ty Yari a Shigeru, Long Yari a Shigeru. Tím pádem tahle kavalerie dostala pěkně natřískáno, navíc ještě tady koukám, střílí lučišníci. Great Guard jedna pod polovinou, ta druhá zhruba na polovině. A co nodačové? Prohrávají ještě, jako nejsou úplně ze hry venku, ale drží tady značnou část Derenovy armády. Hlavně teďka by bylo důležitý, no, bohužel. Chtěl jsem říct, aby Deren nebyl okamžitě pod útokem a vypadá to, že už do toho jdou. Navíc tíhle matchlockové, kteří jsou ti, co tady byli. Myslím, že kteří se přesunovali sem, protože po nich stříleli ti lučišníci. Jo. Nodačové jsou vyřešení a teďka teda, abych se k tomu konečně dostal, tak tíhle samurajové v podstatě postřílí tam ty chudáky, co tam stojí. Navíc ještě po nich střílí lučišníci. Nějaké kavalerní útoky ze strany Pepy, ale ty
ty pravděpodobně nebudou tak dobré jako tady tíhle zatracení mečlokové, kteří už mají 226 kg. A tady chycený generál. Který sice šel po těch mačlocích, ale teďka naopak do něho jde tahle Great Guard. Plus Jari a Shigaru, myslím si, tenhle generál je pryč. Navíc byl, ano, opěšalý, neboť právě chtěli zvyšovat morálku, podobně jako jsme to viděli v předchozí bitvě. Deren je mrtev. Ať žije Deren. Ne, ten to vzdává. Ten to bohužel vzdává. Tím pádem, první dva záznamy máme za sebou. A moje oblíbená skladba. A nám nezbývá nic jiného, než se podívat. Deren měl tentokrát více vojáků, tak to mě trošku překvapuje, měl jsem pocit, aspoň takhle na pohled, že jich má Pepa víc. Ztráty však tentokrát velmi významné ve neprospěch Derena. A to samé samozřejmě v případě killů. Statistiky, myslím si, mačlokové, tak nodačové, nakonec 69 mačlokové, asi 250, skoro to je dokonce i víc než minulou bitvu. Ten zbytek armády příliš mnoho nebojoval, například tíhle dodačové. Na straně Derena generál nejvíc. Tam bohužel to úplně zase tak nevyšlo. Takže první dva záznamy jsme si takhle prošli, další dva si necháme na příště a potom uvidíme, jak Pepa naopak dost pravděpodobně dostane úplně totálně na zadek od našeho Shogun 2 mástra, ale to až někdy příště. Mějte se.